Ahoj, čekníme, máme ještě 15 vteřin, jdeme na to. Víme, že začínáme v Praze, jdeme teďka Raška Expressem, speciálem přímo do Brna, jelikož slavíme 50 let od zlata z Grenoblu, kdy Raška vyhrál první zlatou medaili na zimních olympijských hrách pro český tým. Jdeme na to! Proč jsi vlastně v Raška Expressu a proč jedeš do olympijského festivalu v Brně? Proč? Prosím tě, já jsem letos ještě nebyl na horách a tam je prej nějaký snowpark, takže tam jedu vyzkoušet, sice nic nemám, dá se tam půjčit, takže na to spolíhám a uvidíme, no. Johnny, očekáváš nějakou medaili z toho tvýho snowboardu? Jedině zlatou, já hraju jenom na zlatou. A faníme kdy? Ve dne v noci. Díky moc. Máme tady jednoho z nejmladších zástupců ve vlaku, tím je Dalibor Motejlek, dobrý den. Jirka říkal, je to, asi jsem to podělal, měl trošku kratší skok, 72,5 a já povídám, nepodělal, stačí to na zlatou medaili a byl jsem první, gratulant. Je, děkuji, to je super. Co dělá letní olympionik přes zimu? Fandí. Fandí jako svině a taky trénuje na svůj sezónu. Ok, Pepo, dáme si challenge, rychlou challenge, dáme si spolu páku. Dobře. Jdeme na to. 1,60, ale pojď, nedělej si z nás srandu, tak pojď. Děkuju, díky moc. Raškovka a Johnny Mačet. Čau, Johnny. Nazdar, Tome. Jo, ty jsi. A proč ne? Výborně. Dáme si spolu bílu. Ty si lehneš pod dva týpky, který já tady seženu a oni ti přeskočí na prtně a na leží. Jdeš do toho? Já si lehnu pod dva týpky? Jasně. To zní jako skvělý nápad. Jdem do toho. OK, já jsem svoji část challenge splnil, takže teď je čas, aby Tomáš dodržel i to svoje slovo. Tady kámo, samozřejmě slovo koním za český olympijský tým. Předávám Raškovku. Díky moc. A poslední věc, na kterou se tě zeptám. Fandíme kdy? Ve dne v noci. Díky. Tak jo, čekáme. Další skvělý olympijský vlog máme za sebou. Já myslím, že Jiří Raška může být hrdý na to, co jsme dneska předvedli a jak jsme prezentovali 50 let od prvního zlata v Grenoblu. Díky, že to sledujete, nezapomeňte dát palec nahoru a odebírejte kanál českého olympijského týmu. Vidíme se zítra.